Se mnou ve studiu už je spolupracovník České televize Jan Zika s přehledem zahraničního tisku. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. Tak britský tisky dnes pokračuje v rozboru těch nových informací, které se týkají britského skandálu s odposlechy ze strany bulvárního tisku a dokonce nejen bulvárního. Teď se ukazuje, že se v podstatě špehovalo napříč novinami ze skupiny News International. Tak jaké jsou k tomu poslední informace? Tak je to tak. Prominentní osobností, která se stala obětí skandálu a která dnes plní titulní stránky novin, ale nejen ty titulní, i vlastně různé přílohy a vnitřní strany a různé rozbory, je Gordon Brown, tedy další labourista po Tony Blairovi, ale byli to i další lidé z této strany, kteří se alespoň údajně stali obětí, a u Gordona Browna už je to téměř bez pochyby. Byly to tedy ty lékařské záznamy jeho syna, byly údajně zneužity tedy deníkem Sun, a co je zajímavé, právě pod vedením tedy Rebecky Brooksové, která odmítala tu spolúčast a tu vinu a vůbec znalost o aféře v News of the World. No a potom je tu také seriózní právě Sunday Times, a ten měl zase nelegálně získávat Brownovi osobní finanční údaje. V roce 2000 to bylo, tam měl člověk pracující pro The Sunday Times využít toho takzvaného blaggingu, o tom se hovořilo, to je vlastně nelegální získávání informací tím, že třeba předstíráte, že jste někdo jiný. Zatelefonujete do banky nebo na call centrum a snažíte se předstírat v tomto případě, že jste Gordon Brown, a získat ty informace. Údajně k tomu skutečně došlo, ačkoliv banka informovala Gordona Browna o té podezřelé aktivitě. Byly to také informace o účtu expremiéra. Mimochodem z kanceláře účetního Gordona Browna tam zase zmizely některé účetní dokumenty, ty měly být předány dalším novinám. No a také se podařilo zase podvodníkovi vylákat údaje od právníků Gordona Browna, takže vidíte, že skutečně je to teď velmi zamotané a stále se to ještě zamotává. A já bych řekl, že možná zásadní otázkou je, kteří kostlivci ve skříni teď ještě vlastně vylezou. Tohle je skupina News International. Co na to News Corporation? Jestli píší noviny něco nového, jestli i tady je nějaký posun právě, co se týká těch obchodních aktivit Ruperta Murdocha? Ano, tak Independent dokonce přichází s tím, že News Corporation by teď se mohla úplně stáhnout z Velké Británie, prodat, tedy News Corporation, prodat News International, to je ta divize v Británii. Vzniká totiž taková docela významná, bych řekl, frakce uvnitř News Corpu v Americe, která si vůbec teď klade tu otázku, zda News Corporation, jakožto moderní, mediální a částečně i technologická firma, vůbec potřebuje tu novinovou divizi, která upadá a která mimochodem často není příliš svými ekonomickými výsledky přesvědčivá, protože řada z těch deníků, o kterých jsme hovořili, včetně Timesu, je ztrátová. Výjimkou je třeba Sun, to je velmi populární tabloid, tedy bulvární deník, ale i tomu teď klesá náklad. Takže vlastně ani to teď tou frakcí, která vzniká uvnitř v News Corpu v Americe, není považována za core aktivitu společnosti, tedy tu jádrovou biznesovou aktivitu. Teď International Herald Tribune, ten píše o dluhových problémech v eurozóně. O kterém státu teď? O Řecku, Irsku, o Portugalsku? Tak je to tak. Mám už tady i titulní stránku, můžeme se na ní možná podívat. A nejen International Herald Tribune dnes probírá Itálii. Také o tom jsme se bavili na základě spekulací už několik týdnů zpět Bloombergu, ale teď se zdá, že tomu věnují větší pozornost i novináři napříč deníky. No a hned cituje i třeba Daniela Grosse, to je ředitel Centra pro evropská politická studia, a ten dokonce říká, že Itálie je banánová republika, která v minulosti tolik nezávisela na zahraničním kapitálu, ale teď na něm závisí a trh už zdaleka není tak schovývavý. Itálie, jestli by Itálie mohla zkrachovat? No tak ano, i o tom se hovoří, a třeba investoři, někteří tvrdí, že i to se může stát. Na druhou stranu od odborníků padá teď silný hlas, že Itálie je takzvaná too big to fail, tedy příliš velká na to, aby zkrachovala, a kdyby zkrachovala, tak by sebou vzala i eurozónu. Takže na druhou stranu ten scénář v tuto chvíli úplně zas tak pravděpodobný není, ale přesto ta možnost tady je.